Do té azle, piče, Do té azle to postaraně za uši. Ty zamkni do svoje, tam tak dál, ty. Kamarád, ten led. Tam, do postele. Máme, vole. To je fakt viděl ty děcka. A taky. A neřu kvůli tomu. Tak kluci, co je, sakra? Vy máte ty coury. Je to kromě, tak zvoníme jak na lesi, ty spíš? Šady, dali to. O co jde tady? No. Kluci, stáváme. Budíček. To se vole stav. Ty zde jsou rodinné důvody. Hej vole, my tady zvoníme, kuče, no, Pepe stojí kár, vole. Ať se podívá. To je jasný. Ty vole. Na skleničky My